Pojďme se podívat, co všechno používáme při výrobě vašich koberců a kolik to stojí. Tufting Gun, hlavní nástroj celého procesu. Díky ní se příze rychle a přesně zapracuje do látky. Vaše kreativní nápady se tak snadno mění ve skutečnost. Cena od 2600 korun, v závislosti na modelu. Projektor pomáhá přenést váš design na látku s maximální přesností. Bez něj bychom si naši práci už nedokázali představit. Cena přibližně 1200 korun. Látka na tuftování. Pevný základ, který udrží přízi na svém místě. Před začátkem práce je důležité látku pořádně napnout na rám, aby byl vzor rovný a přesný. Cena 400 korun za kus 1,5 metru. Příze. Barvy vašeho koberce. Používáme kvalitní hypoalergenní přízi, která je bezpečná pro vás i vaše děti. Cena 52 korun za jedno klubko. Na koberec 1 metr je potřeba přibližně 25 klubek. Lepidlo spolehlivě zafixuje přízi v látce. Nanáší se rovnoměrně a musí schnout minimálně 12 hodin. Cena 1650 korun za 14 kg. Protiskluzová podložka, vyrobená technologií antislip, aby koberec držel pevně na místě a neklouzal po podlaze. Skvěle se hodí na jakýkoliv povrch. Cena 138 korun za 1 metr. Nástroje pro finální úpravy, velký zastřihovač. Pro rovnoměrné seříznutí horní vrstvy příze 14 800 korun, malý zastřihovač. Pro detailní zpracování a zvýraznění kontur 1075 korun nůžky. Pro přesné zastřihnutí okrajů 400 korun. Tak co? Máte už představu o tom, co všechno stojí za jedním kobercem? Napište nám do komentářů, kolik nástrojů jste napočítali pro výrobu koberců a jaká je jejich celková cena.